Vlastně gotový, ty to už vyjde Zero of Tanks, tentokrát je to zase Step 54 mod 1. A tady se trošku ukážeme, jak vydělat i v situacích, kdy to vypadá, že to prostě na to není, jo. Protože přece jenom, co si budeme nahávat, v 10 zápasech ten tank není žádná hvězda, poškození za minutu a alfa je naprosto neadekvátní. Stejně tak vaše možnost napadat do boku není až tak vysoká, což samozřejmě bývá problém proti tím tanku vyššího týru, protože 110 průbojnost není úplně dostačující. A pokud nabijete bombonky na 247 už by mohlo být, ale tady narážíme na jiný problém. A to ten, že první tank, co hrajete, kvůli tomu byste vydělávali, jo. Pokud ho nehrajete na to, abyste hrali, dělali tři znaky, tak je to dost kontraproduktivní spálit ty bombonky, nebo nějak hodně je pálit. No to vám moc nepomůže a nepomůže vám to s vydělkama, akorát něco třeba uděláte, ale proto ten tank nehrajete, jo, pokud to neděláte ty tři znaky. Tak tady si právě ukážeme, jak něco udělat i v těch zápasech, kde to prostě úplně nevypadá, jo. Tady to je nejtěžší možný matchmaking pro mě. Jo, nemůže to být horší s tím, že by teda samozřejmě místo té stovky, která hrála úplně neskutečně špatně, to je fakt, by mohl být třeba Maus, jo. To by bylo úplná katastrofa pro mě a to s tím proti jako moc neuděláte. Tady je takový důležitý moment. Koukejte, tady je 2-6-3. Šance ho probít se základní municí téměř nulová. Spousta lidí by udělala jednu ze dvou věcí, buď okamžitě dal nabíjet bombonky, nebo se ho prostě ignoroval a dopředu. Koukejte, co uděláme. Jo, ještě bych mohl zapnout tu nevolnou kameru. A všimněte si, já jsem ho trefil do pásu a i jsem mi ho podařil trackl na ránu, nevím, jestli už ten pás měl poškozený, nebo jestli mám dostatečnou ráži na to, abych ho trackl na ránu, že on má malý ten slabý pásy, nebo nevím, ale trackuju ho tady, pak jsem tady nabil héčko, což dalo dokonce 116 poškození, než jsem se divil, protože takhle zepředu jsem si říkal, že bych ho mohl třeba i poškodit tím héčkem trošičku a schválně jsem udržel na tracku. Zatím je samozřejmě snaží pro mé spojence, aby ho trefili, a nejenom, že je to snaží pro mé spojence, aby ho trefili, ale koukejte na to. Koukejte, co tady přibývá asistence. Přes 12 asistence a 230 poškození, jo, což jako není až tak skvělý. A 14 asistence jsem získal z toho. Ze situace, kdyby většina lidí to prostě vzdala. Jo, a já jsem tady dostal, aniž bych utratil nějaký velký kredity, jo, úplně to mizivý, jo, to se na APčka i Hčka jsou strašně levný tady to tanku. Tak jsem získal 16 kombinou poškození na tý 10 tank. Na tý 10 story proti němu, úplně jak nic. Jo, to je myslím, že minimálně spray, určitě minimálně 30 000 kreditů jsem takhle viděl. Úplně bez problému. Jo, v situaci, kdyby to většina lidí vzdala. Další důležitá věc, když chcete hodně vydělávat tanky jako je tenhle, mít dobrý dohled, což teďka je možný, protože ten tank má 380 metrů dohled, takže na to dáte dobrou posádku, což byste jako mohli mít vzhledem k tomu, že to trénujete přece posádky sovětských středních tanků, kdy většinou nějakou dobrou posádku jim budete, dáte na tu optiku, tak ten dohled nebude vůbec špatný, když já tady třeba nemám 445 metrů dohled, protože ta posádka není až tak jakoby zaměřená ten dohled a nemám tady jídlo. Ale uvidíte, že v tom zápase, že to stačí. Já jsem tady prostě furt vepředu, spuste tady vepředu. Asistu, snažím se triku a víte, na konkura pěkně do pásu, šopnu mu to tam. A zase z toho padlo kolik buchy, kolik asistence. Jo, vidíte to? Nějakých přes 900 asistence z toho konkurera. Díky tomu, že jsem si prostě dal tu práci, zamířil jsem na ten pás, trefil jsem ho do toho pásu, tak jsem z toho nedostal jenom těch 277 poškození, co jsem tam dal, ale nějakých přes 900 navíc. A 900 navíc poškození, to se sakra promítne do výsledných kreditů, to si pište, že se to promítne do těch kreditů, sakra. Jo. Zvlášť pokud právě se nesnažíte dělat tři znaky, tak tady to je super dobrý, protože když kombinujete to asistenční poškození s potem a pásama, tak je vám to úplně jedno. A ty kredity přibývají jako šílený. Jinak bohužel tady ten, když to natáčím, to není úplně tak jako super plný, jak bych si představoval, ale se nedá nic dělat, protože jsem předtím změnil nějak, nebo nechtěl jsem otevřel starší replay, on se úplně rozházal kompletně celý nastavení, takže té hry, takže to nadělo trošku na plechu a proto to třeba neběží tak, jak bych si představoval. A víte, že už tady mám přes 4,5 tisíce kombinování, což je krása, desítkovým zápas a já nekončím. Tady byly v podstatě více možností, mohl bych jet jako ta jednička, což není špatná volba, tady se dá dobře jet, něco tam udělat, ale tam už bych byl potom moc pomalý, já jsem nejdřív chtěl jít na střed, protože to vypadalo, že by nás tady mohli tlačit a mohli bychom třeba i tu bitu prohrát, takže jezdí dopředu je dost chamtivý a bylo by to i riskantní. Tak jsem jel na ten střed, tam byla 110, ale tam je trošku zablokovaný, tam byl hromada tanků, takže jsem tam nežít nechtěl. Ale vypadalo to, že bych mohl objevat pro ty naše téčka, co byly tady na jihu, ty tanky, což se nepodařilo až tak úplně, nebo částečně jsem asistoval 85, ale jinak si
tím poradil víc než dobře ty terečka, protože jsem se dala 5 kanálů dopředu. Ale když tam zbývá, nebo někde tam byla 54, může tam být i více tanků, a já jedu dopředu, mám tady krytí Striva, mám tady krytí Foše, mám tady VZ-ko, dalšího Striva, jo, to prostě co víc si můžu přát, akorát bohužel Šartina byla neskutečně hloupá, jako to častokrát bývá, není schopná odjet tady z toho spawnu na útoku, na obraně, jo, to je základ, jo, žešmarja. To by nesměl hrát jako bot a použít mozek, jo, ale, nebo koukat na, občas na minimapu, ale to víte, co chcete po retinářích, jo. Ještě desítko, ale ta by tady mohla teďka tolik udělat, ale samozřejmě to je její věc. No. Já si tady bez ní obejdu. Sice teď by bylo docela fajn, kdyby trefila tu 54, a já mám toho Striva, jak jsem říkal, já tady mám krytí. Moc se tý 54 ani nebojím, jo, tady na mě najec nemůže, protože mě tady kryjou, tady by na mě najela, taky rozsekají během pár sekund, jo, to je úplně v klidu. Já si můžu najec tady na nějaký lepší úhel, hlavně se bojím spíš toho škorpiona, jo, a taky, že jo, vypálil po mě a štěstí mě tady podržel pancíř, toho jsem se bál víc, aby mě nepálil tam ten škorpion a tak. A najel jsem tady, teď využívám to skupení děla, který byl nově zlepšeno, víte, že nemám problém, jak jsem si tu 54 treknu. A ne kvůli asistence, to jsem si treknu kvůli tomu, aby se naotočila předkem, protože by se otočila předkem, tak bych jí měl problém probíjet APčkama, což jsem úplně nechtěl. A by mě potom samozřejmě bych musel buď nabít bomboky a potom něco vyřešit. Na panu do boku by to bylo složitý, protože ten tank není ještě tak rychlý, 54 rychlejší, takže jsem si mohl s ním poradit krásně s APčkama a vůbec jsem bomboky nepotřeboval. Mimochodem v tom zápase jsem si nevystřelil ani jeden. Což je taky něco, co můžete vzít potaz. Jo. Až ještě nekončím, ale nevím, jestli ještě něco stihnu. Tím se tady najíždět na ně, ale ono přece na ně moc spojenci nemůžou pálit. Já tam jedu dopředu, ale jako moc to nejde, jo. Tady ten tank není až tak jako super duper rychlý, tak dělám co můžu prostě, no, tak to řeknu. Já mám E50 ještě na plném životě, ale E50 na plném životě je super nebezpečná, když je to jako super lákavý cíl, ale říkám super nebezpečná, takže to se mi až tolik nechce na ní. Ale tady byl nějaký prototype a škorpion, což vypadá, že by mohl být velmi pěkný cíl, kdybych je napadnul do boku a skutečně tady na to jdu. Bohužel tady přes ten kamen vůbec tam na ně nevidím, což není úplně dobrý, pak jsem našel ráno na škorpiona, ale bohužel mě prásknul ten prototype a já nemám práskou sodu, takže nemůžu zajet. A teď jsem bohužel trefil mrtvou. Tady by se hodil ten mod, který zamraňuje střelbě do mrtvol, mohl bych tady býval dát ráno na prototypa navíc. Dostal jsem kvůli tomu vodněj. A víte, já jsem ho zase treknu, 217 poškození a další asistence 261, jo, to byl zase další, jsem v podstatě zdvojnásobil to, co jsem tady udělal, tady tu ránu toho pásu, jo, kdybych šel jen tak jako normálně, tak tam mám jenom těch 240 a opět jsem si pomohl. Škoda, že tu jednu ránu jsem dal do toho škorpiona, mohla tam být třeba ještě ránu navíc, ale, nebo nějaká asistence navíc, ale co naděláte. Je spěchá na tu E50, bohužel nejsem sám, kdo tam spěchá na tu E50, na tu E50 spěchá vodu z více strojů a bohužel ona nebyla úplně chytrá, byla úplně nejhoršího možného místa, kde ani můžou úplně kompletně všichni, kromě měst a tady toho VZ-ka, nebo v podstatě, a tady velice rychle zhasne. Super rychle a tady už opravdu nevím, jestli něco stihnu a skutečně nestihnu. Ale hodně těsně, ale škoda, no, škoda, hodně těsný to bylo, ale rána navíc by rozhodně byla solidní, ale nepadla tam, nevadí, protože tady v té bitvě jsem těch rán dostal docela dost a hlavně asistence, většinu z toho byla pásy, ale i něco s potem, jak víte, třeba tu 54, když jsem na ní najížděl, tak jsem i asistoval s potem, potom pásy hromadu a ve výsledku jsem viděl, myslím, že přes 100 000 kreditů. S jediným bonusem, který byl prémiový účet, nebyly tam žádný bojový platby, žádný zálohy, nic takového v desítkové bitvě a nemusel jsem vypadat ani jeden bombonek. Samozřejmě ne vždycky je to takový, jo. Když na nás bude najíždět 54 a vydneme ten pomoc, tak samozřejmě ty bombonek nabijete, to je potřeba. Jo, ale v situaci, kdy tady to vyloženě nevyžadujou, jako třeba byla tady, tak vidíte, že to zhraně to pás, to trekování, mimochodem to bylo docela šťastný tu vaše strojku trekovat, to se, až jsem se až důl, jak jsem ji dobře trefu, ale jako to dělo asi není až tak nepřesný a samozřejmě taky bylo to trošičku hodně chyba ty vaše strojky, jo, nebyla úplně chytrá, mohla se hned opravit a zajet, nebo vůbec nejet na tu stranu nejezdit. No, takže samozřejmě ne vždycky to takové je, ale prostě takový hráče taky nenarazíte. Potom narazíte ten hráče jako třeba ten Concord, který už byli trekví a všechno už jsou větely. Vy je treknete, šup asistence a máte parádní výsledek. A je to hodně pěkný pro vás, jako tady. Jak se ostatně můžete přesečit popisku videa, tam ty výsledky najdete. Takže pokud se vám to video líbilo, dejte like, já jsem gotový a čau.